podíváme. Tak jsme u šachty Prokop. A tato díra zatopená dolů ještě vede dalších 1500 metrů až na dno. Je to nejhlubší jáma v Březohorském revíru, celková hloubka 1596 metrů. Tady jsme na úrovni druhého patra, odvodňovací štoly někde v hloubce okolo 90 metrů pod povrchem. Ta voda je docela teplá, na koupák to úplně není, ale má... Já už jsem se chtěl začít slíkat. No, můžeš, ale je to nějakých 15 stupňů, myslím, že by docela zamrz. Ale je teda nádherně křišťálová. Je vidět někam až. Je vidět hluboko. A ono těch 15 stupňů samozřejmě není obvyklá teplota pro vody v takovémhle podzemí, ale je to právě díky tomu, jak je ta šachta hluboká, tak je to ohřívaný od spodu, protože ty horniny dole jsou teplejší a ta teplota stoupá nahoru, přesně tak. Takže proto je tady 15 stupňů, jinak by to mohlo mít třeba 8. Dalo by se pít? Po nějaké úpravě asi jo. Tahle voda má poměrně dobrý parametry a myslím si, že na výtoku z odvodňovací štoly ji i občasně čerpají a používají jako vodu pitnou. Tady už jsme teda mimo prohlídkový okruh muzea a jsme tady díky Diamu, který tady provádí kontroly a s touhle jednou kontrolou jsme se svezli my. Zkontrolovali jsme to. Tak. Je to v pořádku. Je to dobrý. Tak jsme na úrovni druhého patra, po kterém se už budeme pohybovat po většinu doby našeho pobytu v podzemí. A konkrétně jsme na páteřní hlavní větvi odvodňovací štoly císaře Františka Josefa II., která byla budovaná v letech 1789 až 1859. Jde o unikátní technické dílo. Tyhle ty horniny jsou velmi tvrdý. Tady vidíme mnoho zbytků po vrtání. A tato štola má celkovou výlku okolo 30 km, přičemž ta páteřní část, která je typická právě těma příčně nařazenýma kolejma, na kterých byly kdysi prkna, ale samozřejmě ty prkna je potřeba časem obnovovat a tady už žádný velký provoz není, takže to nikdo nedělá. Tak tato páteřní část má výlku dalších 9 km. My z toho půjdeme poměrně krátkou trasu, ale myslím, že klukům to stačí i tak. Je to řádově kilometr a pak se budeme pohybovat dobývkama nebo částma, které už jdou v dobývkách po Vojtěřských hlavní žile a dalších žilách. Tyhle ty odvodňovací štoly jsou velmi důležitý díla v rámci existence toho revíru, kde oni nemuseli čerpat ty důlní rudy až na povrch, a mohli je vypouštět v kělnských hloubkách, které jsou řádově 60 až 100 metrů pod povrchem v případě Příbramy. Tady je ten terén bohužel poměrně hodně plochej, takže se nepodařilo vyřešit větší navýšení toho terénu, který by usnadnilo líp tu těžbu vody z větších hloubek. Jo? Takže tady se dostali maximálně tou odvodňovací štolou do hloubek řádově okolo 100 metrů. Byl v projektu v úvaze ražba odvodňovací štoly z údolí Vltavy, která by samozřejmě měla daleko větší délku, ale díky tomu, že v polovině 19. století už pomáhala pára k čerpání vod, tak k tomuhle z tomu kroku nedošlo. Co ještě se mi tady nestalo? Tady jsme na Modlířské žíle, blízko Skydolu Ševčín. To jméno je poměrně nezvyklý a předpokládá se, že vzniklo s komolením slova Mulden, což znamená Haldová žíla. A i podle starých báňských map je patrný, že ta žíla byla velmi silně rozfáraná, což vidíme ostatně i tady. Tyhle ty dobývky, ty vydobytý prostory, můžou být klidně z 16. století nebo i starší. A pod nás to sahá klidně 100-200 metrů, nad náma vidíme cihlovou klembu, to znamená, že nad náma je to taky všechno vydobitý. A podle těch starých map to vypadá, že z povrchu sem byla ražená série šachet,
ve vzdálenosti třeba 20-30 metrů od sebe, který tady těžili pravděpodobně i stříbrný rudy, podle některých náznaků, který se nám tady podařilo najít. Což je v oblasti Březových hor v takovýchhle mělkých hloubkách pod povrchem poměrně vzácný. My právě koukáme na nároží Ševčinského dolu v úrovni druhého patra. To nároží bohužel nepřežilo do dnešních dob, ale tato jáma obecně je poměrně hodně stará. Ten Ševčinský důl začal vyrazit v roce 1813, ale už jistě starý čerpací šachty, která zřejmě měla nějakou spojitost s mordvínskou žilou, která tady probíhá asi 10 metrů vedle nás a na které jsou situovány ty velmi kdysi pravděpodobně bohaté dobrýchky. Jo, takže oni, aby se dostali k této žile a mohli těžit, tak vyrazili Ševčinskou šachtu a v hloubce potom později byla nalezená i Ševčinská žila, která měla sice poměrně často železitou výplň, ale byly tam i viděný, olověný a stříbrný rudy, takže tohle je taky jedna šachet, která tady dosáhla hloubky přes 1 km. A je to taky centrální sídlo hornického muzea Příbram. Jsme nedaleko šachty Marie na poměrně vysoké chodbě, a ta chodba je slednou po Vojtěžský nadložený žíle, což je jedna z nejdůležitějších žil v revíru a zřejmě v této části byla silně zrůdnělá. Vidíme, že i nad námi jsou pravděpodobně vidovitý prostory, které jsou zajištěny těmhle s těma cihlovými výstužema. Zajímavostí je, že u těch vojtěžských žil bylo silné vidobytí i až na povrch a musel dokonce posouvat stavbu Vojtěžského kostela na náměstí na Březových horách, protože se základama trefili do těsné blízkosti jedné ze středověkých jam, která právě sledovala tuhle žílu. Jinak jsme v blízkosti šachty Marie, která patří mezi nejdůležitější jámy v revíru, byla hloubená v roku 1822 a byla hloubená za tím účelem, že už nestíhali vyvážet rudniny z Vojtěžského dolu a byla umístěna na strategické pozici v pokračování těch nejdůležitějších žil, jako je Vojtěžská hlavní, případně Mariánská nebo tato Vojtěžská ležatá. A jakožto nová jáma, tak byla strategicky důležitá a spoustu novinek v tehdejší době, v té polovině 19. století, poprvé zkoušeli právě na té šachtě Marie. Takže tam bylo například poprvé vyzkoušeno místo konopného lana drátěný lano, byl tam první parní těžní stroj v revíru v roce 1846, byl tam nainstalovaný první stoupací stroj, takzvaný Fahrkunst, což je takový soutyčí, který se pomalu pohybuje proti sobě a jsou tam v nějakých rozestupech od sebe stupačky a v podstatě přeskakováním z těch stupaček z jedné tyče na druhou se dalo jet buď dolů nebo nahoru, což v době, kdy už ta šachta dosahovala hloubek až okolo 1 km, bylo značné usnadnění pro ty horníky, kteří pak ještě museli odvést nějakou práci na čelbě. Jinak ta šachta neblaze proslula také tím, že v roce 1892 tam byl důlní požár, při kterém zahynulo 319 lidí. Ten požár vznikl na 29. patře, těsně blízkosti jámy a pravděpodobně, aspoň podle tehdejšího vyšetřování, to vzniklo tím, že horníci tam odhodili nedopalek z kahanu a díky tomu se tam vznělo nějaký dříví, který tam bylo ve sklípku uskladněný a shodou nešťastných okolností se ten požár poměrně rychle rozšířil po jámový výstuži a díky vyrovnaným teplotám
bylo špatné větrání a následně díky hasicím pracem vznikly obrovské objemy nulních kouřů, které zaplnily veškeré prostory pod 10. patrem Březhorských dolů a tím pádem také proto byl takto vysoký počet těchto obětí. Jinak šachta Marie fungovala až do konce těžby, to poslední období už spíše sporadicky a dosáhla hloubky přes 1100 metrů. Na krajích komíny, jakoby takový malý šachtičky, které byly vystrojeny žebříkama. A jak postupně těžili, vždycky těžili od spora nahoru, aby nemuseli řešit problémy s podzemní vodou. A jak takhle těžili, odlamovali postupně takový zuby a stavili si tam takovýhle dřevěný podlážky s prknama a zase měli nahoru žebříky. Jo? Takže tímhle způsobem se oni byli schopni dostat takovýhle vejšek. Dneska už samozřejmě ty podlážky všechny sněly a spadly, takže už si z toho člověk nedokáže úplně takhle prostým pohledem udělat představu, jakým způsobem ta těžba probíhala. Ale kdybyste viděli pořádně nahoře v té skalce, tak se tam táhne tenká žilka nějakého šedivého minerálu, pokrytého oxidama, s vytrhávacíma produktama a to bude zřejmě žíla galenitu. Toto je značně exponované místo. Je to místo na křížení dvou velmi významných žel, a to Vojtěžský hlavní, která probíhá tady v této linii, s Vojtěžskou nadložní, která přibíhá tamhle trošku z boku a tady ty dvě žíly se táhne společně a po chvíli se zase rozdělujou. A to šedivý bláto, ve kterém tady teďka šlapeme, tak to je popílek, kterým byla sanovaná silnice, respektive propad silnice o nějakých 80 metrů nad náma, kdy navrtali řádově 40 metrů dlouhý vrty a do nich pak zapouštěli popílek, aby právě zpevnili tu vydobitou žilnou plochu a zabránili případným dalším propadům. Vidíme, že ta žilná plocha je opravdu silně vydobitá a že ten popílek protekl o dalších 50 metrů níž až na druhý patro. No, tady máš pěknou žilku s krystalem a galenitou. Konečně už nějaký kameny. Hezky se to tady leskne stříbrně. A v občaských dukinkách byly i drobní ceruzity a zcela mimořádně jsme tady jedno našli i lufenit. Kdysi dávno. Jo, a tady je hezky otevřená dutina, kde jsou sideritové lupínky a korodovaný krystaly galenitu. Bohužel ten materiál je velmi tvrdý, takže ty vzorky se těžko dobývají. To je kus tý galenitu. Ještě zkusíme nějaký lepší dokumentační vzorek. Na památku, jak se říká. To je nároží druhého patra dolu Vojtěch. Šachta Vojtěch je takovým symbolem Březohorských rudných dolů. Je to důl, který byl zaražený v roce 1779 jako první ze zcela nových koncepce těžby v místním příbramském revíru, kdy holmistr Jan Anton Alis navrhnul právě tuto jámu jako první ze série kolmých jám
který měli odevřít to ložisko do hloubky, protože do té doby tady byly raženy převážně úklonné jámy, které měly poněkud složitější technologii vytahování rubaniny. A tato jáma teda nastartovala epizodu Prosperity, která trvala skoro celé 19. století a jedním z jejich výsledků bylo také dosažení kolní hloubky 1000 metrů poprvé na světě jedinou jámou právě touto v roce 1875, který byl takovým triumfem českého průmyslu a českého hornictví obecně. Podívej se tady na tuhle chodbu. Má takový poměrně na Příbram nezvyklý hladký relief, ten bod. A pravděpodobně to bude jeden z těch starých dolů, zřejmě středověkých. A tyhle ty oblouky a hladký skeny můžou být důsledkem sázení ohněm. Což byla stará technika, kterou používali k tomu, aby ta hornina skřehla, protože v této oblasti je ta hornina velmi tvrdá, houževnatá, tak zapálili oheň a ta hornina tím velkým tepleným rozdílem potom popraskala a nějakou chvíli se jim to líp těžilo. A právě typický proto jsou tyhle ty oblí tvary. Vypraveno 1931. Tady je hezky vidět. No, dřevo už samozřejmě neslouží úplně svýmu účelu, ale je tady hezky vidět, jak si dali tenkrát obrovskou práci, pravděpodobně to pochází z toho roku 1931, ze kterého je tady na skyně ta štufa. A tady bylo zřejmě nějaký starý hloubení, pravděpodobně středověký, pod úroveň dědiční štoly. A vzhledem k tomu, že ta dědičná štola je ražená tak, aby odváděla veškerý možný přebytečný vody z revíru ven, tak oni se snažili tenkrát vzhledem k silnému rozfárání všechny potenciálně problémové úseky, které šly do větších hloubek, takhle vydřevit, aby ta voda, která teče ze zhora, kterou vidíme, že tady všude kape, z povrchu těma stařinama, tak aby odtekla potom dědičnou štolou ven, takže tyhle dřeva měl za úkol zachytávat tu skapovou vodu a odvádět ji bezpečně štolou ven, aby se nemusela následně čerpat z větších hloubek zpátky na úroveň tohoto patra. Už nějakou chvíli, než jsme došli k tomuhle místu, jsme se pohybovali evidentně po nějaké rudní struktuře, která byla velmi silně vydobytá místama. A tady na tomto místě jsme v místě dobývky, velmi starý, dá se usuzovat, že to může být i 16. století. Tady přímo přede mnou je díra do hloubky, která je zatopená vodou. Může to mít řádově vyšší desítky nebo nižší stovky metrů, ta dobývka. A i kdyby tady ta díra nebyla, tak bychom poznali podle určitých signálů, že se nacházíme v místě, kde jsou nějaký vydobytý prostory. Jedním z těch signálů by byla tato rýha ve skále, což je typický pro místa, kde potřebovali skapovou vodu dostat přes nějaký hloubení. Jo, takže ta voda, co tady tekla kdysi po té skyně, tak najela na tu drážku a po té drážce překonala právě ten prostor té dobývky dolů. Takže oni nemuseli pak tu vodu čerpat z hlubších úrovní dolů a odtekla jim bezpečně odvodňovací štolou ven. Ta rudní struktura, kde se nacházíme, nyní je protiklonná žíla a patří mezi nejdůležitější žíly Březohorského rudního revíru.
a byla také nejdůležitější dobývanou žílou v 16. století, na které byl zaražen tehdejší velmi známý Matkobořský důl, který tedy ku podivu nebyl zaražen na Matkobořské žíle, jaký známe dnes, ale studiem starých map se nám kdysi podařilo zjistit, že tady byly dvě Matkobořské žíly, a to Matkobořská soukloná, Matkobořská protikloná, a později se z Matkobořské protikloné žíly stala žíla protikloná a tato historická souvislost zanikla. Jo, takže tohle je opravdu jedna z nejdůležitějších páteřních žil Březohorského rudního revíru, která byla velmi bohatá na stříbrný a olověný rudy a sahá od povrchu až do hloubek přes 1 km. Tady máme geologickou mapu, která znázorňuje Příbramskou oblast, je z konce 19. století a my jsme fárali tady v centru Březohorského ložiska v té jeho nejdůležitější části. A na této mapě je znázorněný kompletní Březohorský rudní revír, který sahal od Bohutína až za Trhový Dušníky a je tady i hezky vidět trasa odvodňovací štoly, po které jdeme. Je to tato silná čára, to je ta hlavní větev. A co tady není, tak tady už není znázorněný Příbramský uranový revír, který byl objevený až po druhé světové válce a který je tady v této oblasti. Většina ložisek v Čechách se objevila už ve středověku. I v prostoru toho uranového revíru byly nějaké starší práce, které ověřovaly žíly železné rudy, ale to hlavní gro toho ložiska, včetně stříbrných rud, které tam byly, tak bylo objevený až po druhé světové válce. A teď nám pojď ukázat ty kameny nějaký tady. Nechneme nějaký ty vzorky. Krása. Tady máme poměrně vzácné ukázky ryzího stříbra s Příbrami. Stříbro v přírodě se nevyskytuje tak, jako znáte třeba z prstínků, z náušnic, není to takové jako hezky stříbrný většinou. Tvoří to takové drátky, které v atmosférických podmínkách za vysoké vzdušní vlhkosti a za přístupu kyslíku takhle oxidují do černa. Tyhle ty ušlechtilé stříbrné rudy, jako je ryzí stříbro, pyrargyrit, stefanit a další řada vzácných minerálů, které máme tady v Příbramském muzeu vystavený, se vyskytovaly hlavně ve svrchních částech ložiska do hloubek řádově okolo 400 metrů. A akorát bohužel ne až tak vysoko jako ta část ložiska, ve které jsme se pohybovali. Tady už máme ukázky místních typických rudních žil. Vidíme tady stříbrnostní galenit, to jsou tyhle stříbrný lesklý pásky, které jsou doprovázené minerálama jaloviny, jako je křemen, kalcit, siderit. Jo, takže ty horníci, když fárali, tak tu žílu viděli na té čelbě, ty štoly, kde pracovali takhle. Jo, většinou ty žíly jsou vertikální, v mocnostech od několika milimetrů až velmi výjimečně po několik metrů. A hlavní rudou tady byl ten stříbrnostní galenit, který kromě olova, což je hlavní část jeho chemického složení, v Příbrami obsahoval i poměrně malý procento stříbra. Ale tím, že toho galenitu tady byly obrovský objemy, tak toho stříbra se z toho galenitu vytěžilo daleko víc než třeba z ryzího stříbra nebo těch ušlechtilých minerálů. A je to také daný tím, že nejbohatší části těch žil s galenitem začínaly třeba od 600 metrů pod povrchem a šly až přes 1 km hloubky, takže ten vertikální rozsah výskytů těch mocných galenitových výplní tady byl na Příbrami poměrně velký. A těm horníkům se dobře dostávalo to stříbro z toho galenitu? Ta úprava není úplně triviální, ale zrovna úprava toho galenitu nepatří mezi ty nejsložitější. Nejsem nějaký úplně expert přes úpravnictví, ale byl tady vybudovaný poměrně rozsáhlý upravárenský komplex za Dolem Vojtěch, který tu rudu zpracoval tak, aby se potom dala zhutnit a
velhotkě u Příbramy, tak tam byly velký hutě, který potom z toho produkovali olovo, stříbro a další prvky. Hmm. Jaký jste našel jako největší jako kus stříbra, jako drát třeba, co je známý? Tady. Co se týče, tenhle je takový největší drát, který máme ve sbírkách, ale co se týče takového nejvýznamnějšího nálezu stříbra, tak je to někdy z poloviny 19. století, myslím, že část z toho je tady vystavená. Ano, 1855 v úrovni 13. patra na Václavský žíle. Tyhle vzorky nejsou úplně vzhledný a ta čočka měla mocnost okolo 20 cm a rozměry byly nějaký třeba 5x6 metrů, něco takového řádově. Jo, ještě z toho máme jeden poměrně velký vzorek v expozicích. A chtělo by to vycítit. No, chtělo by to, ono by to šlo docela hezky vyčistit, akorát bychom pak přišli o ten charakter toho původního nálezu. Tu patinu, toho stáří. Mám někde nějaký malý vzoreček, který bych chtěl zbavit toho limonitu a aby bylo vidět, jak to stříbro pod tím vlastně vypadá. Hmm. Je to jako se starýma lžičkama, no, když se necítí z černá to. Je to tak. Minuli jsme šachtu Anu a došli jsme až na Jánskou žílu, která patřila mezi nejproduktivnější rudní žíly v 18. století. A tato místo na druhém patře je zajímavý tím, že tady zůstal zachovaný pěkný odžilek s galenitem, který nevytěžili. Tenhle minerál zásadně přispěl k tomu, že Příbram je dneska největším ložiskem rud stříbra a olova v Čechách. Jenom stříbra se tady vytěžilo okolo 3,5 tisíce tun. Takže největší část toho stříbra byla vázána právě na tenhle ten nápadný stříbrný minerál galenit. Tak a my se tímto loučíme z historií podzemí pro tentokrát. Děkujeme Pavlovi za vyčerpávající, opravdu velice vyčerpávající prohlídku. Bylo to fyzicky náročné, ale jsme za to rádi.